kočka, vím, že vy je máte rádi. Několikrát jste se mě na ně ptali, takže si je uděláme spolu. Je takový rychlý recept na přípravu, ale pak se to docela dlouho peče. Jo, takže potřebujete kořenovou zeleninu, červený víno, na kterém se to dělá, a líčka. Takže já si to jdu očistit, krájet a uvidíte. Tady jsou líčka. Dřív se to vyhazovalo, ty líčka, nebo to spíš jedli takový jako, nevím, no, a teď je to takový gurmánský zážitek, všichni si to objednávají, ale dřív se to moc nejedlo. A taky jsou jako pěkně drahý, ale je to asi dobrý. Tak, kolik to máme líčka, Pepino? 1300. Já si totiž myslím, že nikdo teď nejde vařit líčka se mnou. Tak já si jdu, tady si zatáhnu prvně ty líčka na barvce. Nebo spíš v hrnci, který pak dám do trouby. Kolko máte stupňů v Praze? To je strašný vedro. Už se těším, až začne zima, protože mě furt vedro. Takže dám si normálně si rozpálím volej a zatáhnu si na něm ty líčka, mezi tím si budu tady škrabat zeleninu. Proč děláš vařící živáky? Baví tě vařit nebo si povídat? Baví mě asi obojí, teda vařit mě moc nebaví, ale jelikož mě baví si s vámi povídat, tak toho aspoň vařím. A spoustu holek to baví, to vaření. Takže proto. Jsi šťastná? Ano. Tak, ty nebo ty holky? Já ne, holky. Budete si živák ukládat? Samozřejmě, že budu živák ukládat. Zajímavé, jestli děláte někdo líčka. Já mám ten recept hrozně ráda, naučili mě ho kluci v Masně. Že tam vždycky chodím úplně zoufalá a oni mi řekli, tak si vem líčka, to je docela dobrý. Takže od té doby ho dělám. A stream bude teda i na Agatha Family? Ano, tam bude stream okolo 5. A přidejte se tam, kdo chce vidět stream. Nech mě dneska víte všech novinářů, který musí sledovat všechny moje živáky, že se na mě budou dneska muset koukat dvakrát. Máš krásnou barvu vlasů, blond už asi nepůjdeš, viď? Určitě ne, to mi fakt neslušelo. A hlavně nesnáším blondýny, jak se objeví, takže určitě ne. Kouříš ještě? Samozřejmě. Že jsme nějak takhle pracný. Nechceš k oleji na zatažení přidat i máslo pro chuť? Super, jestli mám máslo, dám do toho trochu másla. Dobrý tip. Mám. Mě hrozně vlastně na těch vařících živákách, musím říct, i baví to, že vy mě při tom mým patlámu matlámu naučíte spoustu zajímavých receptů. Nebo takhle, vylepšíte mi to. Tričko odkud máš? No fakt holky nevím, já nevím. Tak ty líčka, oni tam píšou v těch receptech, že se musí odblaňovat. Já to nebudu odblaňovat, protože budu fakt píct hrozně dlouho. Takže se oni se pak úplně rozpadnou. Tu zeleninu potom nemixuju, protože jedno jsem to rozmixovala a nebylo to moc dobrý. Takže pak propasíruju, to snad všichni holky znají. To znamená, že ji přes síto tak jako rozmačkám. Navštívila jsi někdy vinařskou oblast Velké Bílovice? Jo, byla jsem tam. Čteš o sobě v bulváru? Ne. Ale občas samozřejmě se mi to nevyhne, když se chci třeba na seznamu přihlásit do mailu. Takže kořenovou zeleninu. Líčka se mi takhle krásně zatáhnou. Chutnají líčka dětem? Je to takový spíš chlapský recept. A jelikož mi jede dneska tatínkovi, tak to dělám Kryškovi. Proč jsi založila druhý účet Agatha Family? To se dozvíte právě dneska v živáku. Ale bude to tak, je to, no, dozvíte se to v živáku. Ještě jedno, mi to bezpadne, no holky, já se zabiju.
A proč nesnášíš blondýny? Ne, jsem vždycky všechno jsou krávy. Promiň, Gabi, ty ne. Ne, to je jaký vtip. Mračí blondýny prostě. Jezdíš nakupovat nebo nákup objednáváš? Jezdím nakupovat a fakt mi to nebaví. Tak. Tak nějak si je dotáhnu. Vypravím si. Když to má se moje máma. Ano, láska. Mia uklízí pokoj už několikátý den. Baví tě to? Tak, dám si troubu na 150, 160. A bude to být fakt dlouho. Sehnala si někoho na myčku? Tak. Umíš svíčkovou? Umím. Dokonce pro jedno z nejlepších. Tak. Ale nakrájím si takhle tu kořenovou zeleninu, kterou si taky tam zarestuju. Budeš k tomu dělat nějakou přílohu? Nejlepší jsou k tomu asi šťouchaný nabory. Ale to budu dělat až večer, protože tohle je na večeři. Tak na tom výpeku si tohle ještě jako prdele. Usmahnu tu zeleninu. Samozřejmě nemám ještě doloupanou, takže to stáhnu na chvilku. Je to fakt rychlej recept. A co ta stylistka, jestli se někdo přihlásil? Ne. Nebo přihlásil se mi takový maminy, jako jsem si řekla, že se možná i já ho vítám jít. Takže zatím někdo, kdo by mě nějak zaujal. Ale pravda, že já jsem neměla úplně často pro probírat. Tak, cibuli. Mně by tam asi měla být ta cibule, že, když to na tom restuju. Ale to nevadí. Budou mít děti každý svůj pokoj? Tak zatím rozespí se mnou v ložnici. Mia i Krišpín mají svůj pokoj, je tady ještě dole pokoj pro hosty. Budu tomu se nějak vymyslet ještě. Ale myslím si, že holky se mají tak rádi a že můžou být i spolu. V kolika letech si dávala děti do školy a jak ty začátky zvládaly? Tak oba dva děti ne, že jsem měl odklad, protože si myslím, že u těch kluků zaprvé je v srpnu a myslím si, že u těch kluků ty odklady je dobrá věc. A Mia je v září, já jsem jí chtěla dát, ale její tatínek nechtěl dát, takže nešla. A myslím si, že se jako ve školce nudí. A do školky chodili všichni od 3 let. Krišpín dokonce od 2,5. Myslím si, že je dobrý ty děti socializovat a ne si je držet jako nějak strašně dlouho doma. Tak. Kořenovou zeleninu. Tam dáme. Je prý skvělá příloha k tomu bramborovo-celerový pyré. Je ten celer? Je tohle celer? Ne, to je petržel, tohle celer. To se tak strašně blbě loupe, že... Můžeme samozřejmě ty zeleniny potřeba dát víc, ale... Jde to i s jiným masem? To jsem neskoušela. Tak. Kde je Róza? Spí. Tak, mrkev, celer, petržel, cibule. Přidáme tam česnek. Kolik tam máme lidí? 3300. Cože? Nepracujete, holky. To mi
za komentáře, že v tom tak roluješ? Nejsou to nejsou to otázky. A co komentují lidi? Tak všechno, divně, nevím. Divný živák. I ty tak mluvíš divně, Pepi, i já mluvím divně. Asi se na to měli vykašlat. Tak, česnek pokrájím a půjdeme ještě pro bylinky, které jsou fakt důležitý do toho. Ale hodně tady píšou o tom bramborovou mrkvovou celerovým pyré. Ty jo, dobře, tak to zkusím i já asi. Kojíš ještě? Značku nosítka, kterou máte pro malou. Ergo Baby. Tak, že teď tu tam takhle trošku osmahnu tu zeleninku. Pak do toho naleju víno. Jak se dneska máš? Já ani nevím. Přijedeš do Itálie? Tak, toho vína se pak nebojte. Dáme ho tam celý. Já se totiž vyvařím. To je recept takovej odpoledne. Vyvaří a není to alkoholický, pak můžu to normálně dělat. Pamatuješ si, kde jsi byla ve sklípku v těch Bílovicích? Ne, to si fakt nepamatuju. Bylo asi 19. Tak a necháme to takhle vařit a jdeme pro ty bylinky. Jseš na Wi-Fi? Jsem na Wi-Fi. No tak to zkusíme, jestli nám to klapne. Dobře. Jo, už je tady zase prádlo, holky. A to není to včerejší, to je dnešní. Domácí čerstvý bobkový list, který voní fakt neuvěřitelně. Pak do toho dáme, zase nemůžu vzpomenout na to jméno. No, Pepi, nevíš? Ukaž, já nevidím. A holky to budou vědět? Ne, rozmarin. Myslím, že rozmarin je tohle, ne? Ano. No. Tak, dobře, super. Tak, dáme tam tyhle bylinky všechny, co tady máme. Že ty bylinky fakt v tom udělají hodně. Bobkový list. Krásný. Čapkáš takhle co do Pepino. Teď si ukáž to prádlo moje. Tak. Super. Věci z vejku. Tak. A tohle do toho prostě takhle přidáme. Jo. Přidáme do toho ještě pár kuliček pepřem celého. Je to spíš takový opravdu chlapský jídlo. No, zalijeme tím ty jíčka a budeme to pít fakt dlouho. Sleva na Dedru, jestli bude. Tak to nevím, to ví pan Koudelka, tak by to mohl říct jim holkám. Bude. 10.10. Bude na Avivaž. Na novou Avivaž, která je fakt hustá. Ty už ji máš, jo? No. Tak to se těším. Vyzkouším a pak holkám řeknu. Tak poslední kousek tady toho. No. Je rozdíl, když ten česnek prolisuji? To je asi intenzivnější. Já jsem ho tam dala takhle. Už máte podzimní výzdobu? Ještě ne, ale těším se, až ji budu dělat. Teď ještě trošku ty masa. Potřu hořčicí a osolím. V kolik vstáváš? Já jsem se dneska nějak nespala, holky, takže dneska fakt unavená. Jaký do toho používat víno? No, nekupujte úplně nějaký jako nejlevnější, já nevím, co Pepino ho jel koupit, kolik stálo? 150, tak nějak. Takhle drahý? Já jsem říkala, že 150 korun. No, tak to ale nebylo. Takže takhle drahý víno. Jsi nějaký červený, ne sladký asi, že jo? Tymián to je. Děkuji. Tak. Potřu to masíčko takhle ještě hořčicí. Trošku.
Nesolíš to? Teď jsem to dosolila. Někdo píše, jestli nesolíš. Tak. Kde by si pracovala, kdyby si nebyla známá? Kde bych pracovala? No. Nevím. Tam už se na počtě, kdykoliv. Ale jaký pracují hoky? Tak. Cítíš, pepíno se nám možná ožere, protože všechny ty výpary z toho víme, že na pepína. Jo, jo. Tak, a teď to přelejeme jenom na to a dáme to pít a je to hotový. Samozřejmě, že vám večer hoky ukážu výsledek ve storyčku, jak to dopadlo. No a teď můžu jít s dětma ven, protože tohle už se bude pít samo. Prý bordel. Ono, když má člověk 3 děti, tak bordel už dávno neřeší. To jsi říkal, ty jsi odpovídal za mě, nebo? Ne, to tady čtu celý ten. Co snídáš? Já nesnídám. Tak. Takže a takhle to přikryju to tím, co musím umýt, co mám v myčce. A dám to pít zhruba na 3-4 hodiny na těch 160 stupňů. Pak to vyndám, propasíruju a večer vám to ukážu ve storyčku. Jo? A holky, na tom Agata.family živák mezi 4. a 5.